Nazdar! Čau! Ahoj! Čau! Hele, no tak to je paráda, tak Já jdu do vody. to je krásný. Fakt, myslíš, že jo? No jasně. Ty pičo, jich tady je. Je tady tak 10. To je celá rodina. To je Myslím, že jo, je. Tak kdo jde do vody? Ním. Já jdu za videm. Tak počkej, ještě natočíme a pak tak. A jsou pryč. A jsou pryč, vole. To se laklej. A tamhle byly verliby, já jsem viděl. Ale tamhle jsou, ne? To jsou verliby podle mě. Verliba, no, tamhle verliba. Kde je? Kde Tamhle. Tam. Dádo, práv. Jsi vyplašil. Ty vole, to je škoda. Ale nevím, co dole. My se vrátili. Už jdou. My si s ním budou hrát. A kde jsou? Tady takhle, vidíš takový. Něco hlouběji. Chtělo tu, no. To bylo škoda, no. Tam je v dálce jsou. To chtěli jít po schodech, no. Právě. To se nám líbí. Dádo. Dádo, ty vole.